toho více než rok, co jsem prodal svého milovaného Superba. My jsme zpátky ve hře BMG Drive, kde dneska mýho superba podobnýho, nevím, proč je tam ta ruská reklama, jo, neptejte se mě, ale budeme testovat, takže zkusíme nastartovat. Jo, já jsem čekal nějaký zvuk, ale on vlastně superb jako žádný zvuk neměl. Bohužel, já jsem měl spotlina, toho do této hry nedělaj, takže mi tady chybí křídílko, chybí mi černý interiér a chybí mi reálný koncovky vejfuku. Ale tak, je to superb jako superb, takže dneska si ho otestujem, jinak a mám radost, že trefili tu barvu, to byl ten dragon skin, to bylo to snad nejlepší na tom autě, ta barva vypadala fakt extrémně pěkně. Kola jsem měl trošku jiný. A můžeme se podívat do interiéru, který vypadá, jo, nemá to virtuální kokpit, takže to jsem měl, já jsem měl samozřejmě jinak černý interiér, alkantarový sedačky, ale jinak ten dashboard, ježíš, tak to je mega vlna nostalgie, to si strašně moc pamatuju, display úplně stejný, větráky, jo, tamhle ten dřevěný dekor jsem tam neměl, měl jsem tam karbonovou folii a jinak, no tak tohle je ale velká míra nostalgie. No a dneska to auto budeme testovat, já samozřejmě bych jako první začal nějakou maximálkou, než ho začneme demolovat a pořádně testovat. Takže ale zajedeme někam, kde by mohlo být místo. No a jdem to teda otestovat. Dálniční rychlost, zatím pohoda. Dvě kilíčka, zatím taky pohoda. Ale už se mu jako moc nechce. Nevím, proč tam dali ty červený světla. Ale jako, hej, co se děje? Jako driftovat v no-killu nedoporučuju. Pneumatiky minus. Ale počkej, oni to mají i jiný konfigurace. Já mám tady tu 1.8. Já jsem tam měl 2 litr TSIčko. Takže to by možná mohlo být něco. Pak tady máme nějaký speciální úpravy, to můžeme zkusit potom závodní, ale pojďme se podívat tady na to TSIčko, jestli pojede teda nějak výrazně líp. Počkej, můžeme ještě otevřít kapotu a jako podívat se na motor. Jo, můžem, OK. Já už si to myslím pamatuju, jak vypadá superbský motor. Jako takhle, když máte superba, na motor se moc nekoukáte. Co si bude kecat, ale tak jako, budem předpokládat, že to nějak takhle vypadalo, ale hele. Jo, ale to je, to OK, to je síčko je o dost svižnější. No tak dobře, ale reálný koncovky vyfuku pořád nemáme, ale hele, tady bychom nějakou maximálku mohli dát. No ano, 220 v pohodičce, dálniční rychlost. V Německu, bacha na to. No, zaber ještě. Ne, je tam omezovač na 250, což si myslím, že byli v superbu. Ale jako to není vůbec špatný, to jdem na další disciplín. Samozřejmě, oproti Audině, kterou mám teď, tu jsme testovali minule i předminule, takže se když tak vrkněte, tak tohle není sportovní auto, i když jsem to měl v té jako sportline úpravy. To znamená, že by to měla být pohodlná limuzína s krásným žehlením nerovností. A právě proto tady máme tuhle tu trať. A jsem zvědavej, jak si to poradí s nerovnostma. Hle, tady jako v podstatě ty hrbolky jsem ani necítil, jo? Můžem vyzkoušet nějaký větší hrbolky, jako je třeba, jo, tak tohle budou ale hodně nepříjemný hrbolky, ale jako, OK. To už jsou hodně, jsem si prorazil nádrž. O ne, vidíte, jak mi to palivo ubývá, já jsem si prorazil nádrž. Ubývá mě palivo, tak. Já jsem si vybral ty nejhorší jako hrboly, co jsou tady. Ale jako, hej, vidíte, super, kromě té nádrže, kterou si samozřejmě teď opravíme jedním kliknutím. Tak to zvládnu dobře. Ale počkej, já chci zkusit nějaký reálný tady hrbolky, jo. Třeba tady tohle, jo. Prostě normální rychlost, tady tohle. A podívejte se na to. Podívejte, já můžu jet killem přes ty hrbolky. Erso už tady mělo problém. A to se vyklepe. Tak počkej, jdeme tady na ty větší, protože tohle je ale strašně hustý test. Protože vy reálně fakt jako, podívejte tady na to, jako dobře, skáčeme, ale podívejte, to auto to furt zvládá, to auto to furt perfektně zvládá, to bylo, když sedíte na obláčku, když jste jeli. Ano, někdo může říct, že já nevím, S-kový Mergl určitě bude pohodlnější, ale hej, já se spokojím se superbem, já jsem se superbem úplně v pohodě, to bylo maximální pohodlí, který já jsem si kdy mohl přát, ale tady jdem zkusit, no tak tady to, ježiš, to jsou se odporný, ale Erso už bych tady rozmlátil, Erso bych tady rozmlátil a podívejte, super, 60 km/h, vy nevíte, že se podváme něco dělat.
dobře, možná se vaše pitičko trošku vyleje, ale jako tohle je, ale what? Můžeme si ukázat, jak dopadlo RSO? A ty jdem zkusit tohle. Čekaj, tady něco drhne, já jsem si urval celý nárazník. Ježiši Kriste. To je ale šílený rozdíl. Hele, já abyste neřekli, že to testů jako málo. Jedu i tady na ty pořádný. Jako, podívejte na to, já skáču. A ani ten přední nárazník neurvu. Tohle prostě to auto, jak je vyšší. Ale já jsem tohle reálně neč... Já jsem si teď rozpomněl úplně na to, jak to auto bylo sakra pohodlný. Jako, na jaký další hrboli mám jet, abych jako vám dokázal, že to je pohodlný auto. Podívejte na tohle. Dobře, dobře, jako tady už možná... Ne, my to auto nerozmlátíme. Dobře, tady jsme možná trošku narazili nárazníček, jo, ale jinak jako... To asi jako nebudu kecat, to není v bodě. Ale hej, to je naprosto neskutečné. A zase jsem si prorazil nádrž. Dobře, na to jsou super, vy možná náchylný. Toto auto úplně toto zvládne všechno. Ty tlumiče zvládnu všechno. Co se ale bojím, že nezvládnou, tady budou nějaký další takovýhle trasy, protože samozřejmě, když už jsme tady u toho, tak bychom měli vyzkoušet bezpečnost Superba, kterou já jsem naštěstí nikdy teda jako zase nezkoušel, ale můžeme zkusit přímý nárazy a můžeme začít třeba 50 km v hodině. Audina dopadla takhle, tohle je takový to, když ve vesnici se trošku unesete a jedete trošku víc, než byste měli. A super, 50 kilometrech. Jako, tohle trošku bolí, ale hele, pořád pohoda, my jedem, jako chladic jsme možná prorazili, trošku se nám z toho čoudí, ale hej, jedem dál, pohoda, to se vyklepe, to prostě, manželka by vám to přilepila zlepou, ani by vám neřekla, že se něco stalo, úplně v klidu. Každopádně, můžem zkusit nějakých 100 km v hodině. No, to už je horší. Jako tohle už se bojím, že se nevyklepe. Jako vevnitř už to vypadá slušně rozmlácený, ale jako... No, asi byste to nepřežili, jako nechci kecat, ale jako motor pořád tak jako jede. Jako jede, nejede. Podle mě je tak jako showplay úplně brutálně, ale... Jedeme! A to se počítá. Hele, nějakých 150... No, tak tady dámy a pánové, jak vidíte tu sedačku, tak by měla být moje hlava. A no, tak dobře, tohle jako tam, kde měly být moje nohy, je samozřejmě motor. A jako tohle už asi nepojede. No a co, 200 kilometrů? To nepřežijete teda, jako nechci kecat. To nepřežijete v žádném autě. Ale jako momentálně, motor je tam, kde jsou nohy spolujezdce, který sedí vzadu. A to ještě nevíte, jak moc je toho místa vzadu. Takže jako, jo, tady řidiči naprosto vymazané. Co by to ale bylo za test, kdybychom neskusili offroadové vlastnosti Superbu? Že on samozřejmě byl docela vysoký. Takže reálně, jako já jsem s tím zkoušel maximálně nějaký polňačky. Pamatuju si, že ale s Ráďou, který má Superba do dneška taky, tak jsme zkoušeli i třeba něco takového. A jako, hej, Superb to zvládnu. Nicméně tady na ten výstup do kopce. Já bych možná zkusil některý z těch závodních speciálů. Tady nějaká Stage 3, dvoulitrový TSI ve čtyřkolce, to by mohlo být něco jako slušného. OK, tam je ten zvuk je mnohem lepší. No a tady se teda bojím, že oproti RSu budem teda mít problém, proto dobře, tak na šutry tohle zrovna bych jako zkoušet nemusel. Dobře, zkusme to nějakou lepší cestou, jo? Tady by to mohlo být jako... Tomu Superbu se nechce. Jako přece jenom jako srovnávat to s audináckým kvatrem. Jako je taky, že jo, silný slovo, jo. Prostě RSO, to je prostě pravá čtyřkolka 50 na 50. Tady jako superbácká čtyřkolka bylo prostě to, že když vám prokluzovali kola, tak se vám zaply jako ty další, ale jako reálně to čtyřkolka nebyla. Ale jako ono to vypadá, že to zvládne. Ono to vypadá, jako ten výkon tam trošku chybí, ale ne. My to zvládneme. My to zvládnem. To je offroad auto. Úplně v pohodě. Podívejte se na to. No, jsme nahoře. Úplně nádherný. A co takhle nějaká cestě dolů? Dobře, tady jsme si trošku poškábali v okno. To jako samozřejmě trošku zamrzí. No hele, sjel jsem to dolů ani škrábanec. A jako podívejte na to. To je úplně v pohodě offroadkára. Jako hej, tady ještě skokákek. Prostě jedem dál. Jako úplně, ježiš,
Maria, to mě nic nezastaví. Dobře, tohle možná jo. Ale jako tahle ta offroadová limuzína, to je úplně, úplně jako v pohodě. Tady nějaký shooter. Trošku jsem škrábnul kufr, ale jako nic, to by úplně v pohodě. Jako, já kdybych to prodával, tak bych tam napsal jako v podstatě stav novýho vozu. Jako tady rozhodně, jako ježmarja, ten kufr, jo, škrábaneček. To vám udělá každý důchodce, když se popře vaše auto, jako tohle je naprosto v pohodě. Co jsem ale chtěl vyzkoušet, když už tady s tím rádiu jsme tam brodili, jaká je jako ponor toho auta a... No, jako, to není špatný, když teď už se nám zamknul motor, tak to tady zkusíme vybrodit, ale hej, já jsem naprosto spokojený. A jako musím fakt říct, že po dnešním videu jsem si to mega připomněl a super. Mě reálně strašně moc chybí. Tohle neříkejte mi audience. Čau, čau.